Vítám vás u 18. dílu mýho let's playe na hru Black Hole, což je teda hardcore skákačka a my se pokusíme dostat dál. Zatím jedeme teda na 100%, což se mi teda líbí, nečekal jsem to. A uvidíme, jak to půjde dál, samozřejmě. Oh yeah. Yeah. OK. To by nemuselo být asi až tak těžký, bych řekl. Ne! Ježiš! Proboha. Stačí do... Oh! Oh! Dobře jsem se odrazil od toho rohu. Ne! To už se mi asi nikdy nepovede. Odrazit se takhle od toho rohu. No tak já myslím, že tady je to celku... Wow! Tak ono to nakonec asi bude možná těžší. By to chtělo... Yeah. No, dobrý. To chtěl asi... Ne, jemnějš, jakoby, víte co? Tak to myslím, oh. Takhle to určitě neprojdu, no jistě. Tam to musíte stříhnout hrozně rychle. Já jsem naprosto nepamatuju furt tu cestu a... Vždycky to poseru někde, takhle. WTF? Pojď mi. Wow. Jak to začalo vyústní. Zkusíme tady zpomalit. Zkusíme prostě jednoduše. Já prostě nedržím tu šipku, že jo? Já prostě čekám až... Ale jo, tam se mi to teď možná povedlo dost dobře. Protože popravdě... Tam to vypadalo, kdybych příště to, tak tady jde o to, že já bych se mohl na té první svést a mohlo by mě to hodně zpomalit. Tak, máme teda jeden salvburn, to je dobrý, doufám, že mi tady nic nezavě. Aha. OK. No, myslím, že tady je naprosto jasný, co se po mně chce. Ty vole, tak tohle začíná být, ten level mě začíná být hustý docela, co tohle to? Jo, aha, tak tady já asi vím úplně přesně, co se po mně chce. Ale nevím. Jo, já si musím rozskákat zřejmě a úplně jup. Tam je otáčečka nahoře, to je taky dost špatný. Prdele. Jo. Jo, to bude určitě ono. No tak tenhle ten level bude dost těžký teda, protože jak tak koukám na to provedení, tak jako nic moc. Je, já jsem to posral. Jsem nevyskočil pořádně. Ale ty vole, aby se mi to povedlo všechno, to bude chtít sakra jiný povedení. Prostě musí se mi to všechno povést, že jo? Protože tohle to je fakt nechuťárna největšího stupně. Já tak... Jo. Tak tohle je asi první level, kde se fakt bojím toho, že to nezvládnu na skill. Prostě, když už jsem přišel na tak vlastně... Možná, že tohle ani není to nejtěžší, možná, že nejtěžší je tam tady to. Protože jsem se nedostal ani přes ten první ten, ale jako zase... Si tak říkám, že bych se mohl pod to schovat, nebo já nevím. Takže, no bude to prostě vohubu celý, no. No, jsme tam. Teď už jenom zpátky. Což by nemělo být až tak těžký, podle mě, no. Easy. A teď teda tohle, tak ono to asi tam nebude tak těžký, jak... Tyjo, tohle je možná první level, který neudělám na 100% ještě jednou. Ne. Vy jak to přestanete držet, tak prostě on přestane skákat. Dobrý. Na druhou stranu je to hrozně nepříjemný, do prdele. Tohle bude díl asi na dlouho, no, tenhle možná ani neudělám. Zase je pravda, že stačí jeden dobrý pokus a jako jste tam. A ono to jako není až úplně tak těžký. Jenom já to prostě kazím, ty vole. Jste viděli teď ty dva skoky, jsem dal jak pán, ty vole. A pak prostě udělám úplnou kundovinu a... No, how easy. No, pojď. Hlavně
teda mě to na druhou stranu dělá strašný problém, protože prostě já jsem asi levák, ale nevím, prostě mi to strašně nepříjemný na tu druhou stranu. Nebo protože jsem to začal dělat na tuhle tu stranu, já fakt nevím, ale prostě. Ne, fakt, tam je strašně moc rezervy na to, jak to skočit, takže jako to by nemělo být až tak těžký tenhle, tyhle skoky. Jde jenom o to, že to musíte prostě několikrát zopakovat. Což je největší problém na tomhle tom levelu. Ale je tam fakt strašně moc rezervy, jak to skočit, takže prostě... Je to jenom o tom, aby se vám to povedlo, podívejte prostě. Taková rezerva, prostě. Úplně... Wood. No ale... No! Ne! Ne! To je strašný. Posadu si to vždycky sám. No jasně. V pohodě. No, v pohodě. Ještě jednou a jedem. Dobrý je udělat takovýhle kolečko jakoby a teď jsem to posadal. Tam by to chtělo se rozskákat znovu, ježiš, proč vždycky se snažit skočit na první dobrou. Jistě. Tady je jako dobrý, takhle je to fajn, protože tady udělat takový kolečko a jedete, to je úplně v pohodě. A teď tady jedno a šup. Jo, je mi to strašně nepříjemný na tuto stranu a mačkám tu šipku doprava hrozně pozdě a zabíjí mě to. Že tam už jsme to skoro vymysleli, tam už se mi to povede skoro vždycky. Jo, teď jsem to mám posral. A teď jsem to posral. No, to je ještě, když se odrazíte od té země, to je fakt na hovna. Ještě jednou. Ještě, dívím se, že jsem ještě ani jenom neotočil tu plošinku. No, jako, že by se něco stalo, ale... No, takový malý očka tady děláte vlastně, že jo? A... Jeeeee. Ta... Ne. Ne. Tak a teď. Ne. Do prdele. Ne, je mi to fakt šíleně nepříjemný. Dobrý. Jo, teď to půjde. Yes. Tak, teď bych to viděl. No, ono tam to taky není úplně. Ty vole, no, tohle to bude šílený level na tohleto zpracování. Ale co jsem si myslel já, že by šlo, tak je udělat tohle. Tady se chytit. Tady už by to mohlo trošku pomoct, protože bych byl... Jo! Yes! Ty, já si to dám takhle rychle. Tak si budu gratulovat. Pojď. Easy. OK. Tak už jenom to poslední, teda. No ale to chce fakt udělat to, že si prostě... Že to prostě hrozně rychle přejedete. Jo. To se mi snad zdá, no, tak tohle to musí jít první, tohle je prostě strašně úplně... Wow, mi to zachránilo prdel jako svině ta kostka. No, a teď je to takhle jednoduchý, chápete to? To je prostě úplně zákon schválnosti. Dobrý. Nejlepší na tomhle, na těchto třech skocích je, že vy máte prostě tuny času si to připravit, když se nám to nepovede, tak si zastavíte, rozkáčete se, ještě jednou, a prostě, no a když vidíte, že jste špatně, tak ne. Vidíte, a tady to samý, prostě můžete do nekonečna, takže by vlastně neměl být šanci, že to zkazíte. Tak, ještě jednou, a ne. Ne. Je to tam? Yes! Tak lidi, jo, a teď tohle, teď. Doufám, že se mi zase povede se zachytit tady. Jo, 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 no a to je přesně ono. Ne, já jsem to... Jsem to nedržel doprava, že jo, prostě, já jsem na to čuměl jak blbej. A ty vole, no tohle je úplně easy, pro boha. No, pokud to teda neposerte tímhle tím stylem. Ty vole, no to mě poserte, to snad není možný. Ach, bože. Teď jsem naštvaný sám na sebe, ale že takhle si to zkazit, to se jen tak nevidí prostě. Kdybych nebyl blbej, tak se potom nechám prostě takhle svést, ty vado. Ne asi. Hardcore, fakt. Serious. Hardcore. Things. Já,
tohle to stihnem dneska, tomu věřím. Úplně. S přehledem bych řekl, že to stihnem, ještě stihnem jeden level možná, ale ten... Nevím, jo a žiju. Tak. Jo. Yes. Jo, to se mi povede. Jupi. Dobrý, tu. Myslím, že docela... Dobrý výkon. Tohle není dobrý výkon. Tohle... Ne! Do prdele, to snad není možný. To se mi snad zdá. No, how easy. Já jsem ale umřel na ty botce, že mi to tak rychle strhlo. Teď teda tohle. Jak říkám, no, tam na konci by to neměl být ani možnost moc zkazit, jako samozřejmě, že to zkazíte občas, jo. Prostě nikdo není dokonalej, ale podle mě je to fakt nejistější, protože prostě máte na to fakt nekonečně mnoho pokusů na tohleto. Můžete tady skákat, dokud si nejste prostě úplně jistý, že se vám to povede. Jo, jak vidíte, tak prostě já taky skáču na několik pokusů. No, pojď. Yes! Wow. Jíha, to bylo docela dobrý. 11 minut, coffee time. Mám coffee time, jo. Tak já myslím, že tohle bylo docela fajn. A já si asi vlezu rovnou do desítky a pak půjdem za skeletem. Pokecat dvakrát. Tohle vypadá nemožně. Přemýšlím, za co nás entita trestá. Nemůže existovat jednoduchý magnet na Selvburny? Jestli to vymyslíš, tak tě zabiju. To se mi vůbec nelíbí. Ale jo, dobrý. Wow. Wow, teď jsem zjelej kam spadnu. Jo, dobrý, to bezpečí. Tak tady to musíme být s rozběhem. To je hustý. To je docela hustý, ale tohle bych asi udělal možná na začátku, protože... To je dost takový, že vy musíte před koncem začít brzdit, že jo? Že, jak jsem to... jsem začal brzdit moc. Omlouvám se za ty pazuky, ale... To je prostě... Já tam se nemůžu takhle hned otočit. Tam, když se otočím v rychlosti, tak mi to vždycky sejme. To ne. Musím prostě vymyslet... Šup, šup. Šup, to je easy, to je fakt jednoduché. Nedalo by se tam někde zastavit předtím? Asi ne. Prostě musíte... Já jsem cripple fakt, ty vole. So hard skok tohleto. Op, op, op. Ne, já jsem držel šipku. Tam... Lidi, to je tak hrozný, když si uvědomíte, že jste to celý pase posrali sami. Oh! Ne! Ty vole! Já jsem úplně zapomněl, že by mi to mohlo něco udělat. Ty krása, to bylo nechutný. OK. Tady je docela easy. No, teď tohle, to vůbec nebude jednoduchý tohle. Protože se mi to předtím povedlo, je sice krásný. Ale to byl jenom záchvat lakerství. I když zase, poprvé, když na to koukám, tak zrovna tohle část bude asi jednoduchá, protože tady je to takhle. Počkáte, až to vyjíždí nahoru a máte tam fůru času. Teď tady to je problém. Proč jsem tam nezůstal? No to snad není možný, tak příště no. Ty vole, no to mě poserte. Tak. Hajzlové. No, tak ty jsem to posral. Ježíš Maria, ale já si to kazím zase sám, že jo? Tohle level je zatím docela easy. Tak jak vidíte tady, to je prostě takový... Urob si sám, to je takový jednoduchý docela, to není až tak těžký. Tady ty jumpy, to je prostě... Nechápu, co je tak těžké na tom středním skoku pod těma, že to tak často seru. Oh. Easy.
Tak, tohle je easy. Tohle je easy. Možná bych si to měl nechat na konci. Tam nechápu, proč mi to teď prostě nevyšlo. Spaní, spaní! Dobrý. Kus číslo 2. Wow, tohle bylo těsný docela. On tam nějak začal zbytečně lézt a no, no to je jedno. To je jedno, proč to nevyšlo. Tak zkusíme ještě tuhle tu část, protože... Oh, dobře. Oh, no není dobře. Asi bych začal tím letím. No, to nikdo neviděl, tohleto. Debil, ty vole, debil. Ale co tam mám dělat, jak se mám chytit asi ty kostky? A takhle. No ale když se slezu takhle, tak... Moment, tam si musím připravit to, jak slezu. Tak tohle je dost nechutný, takže tohle to určitě budu dělat první, protože... Tady je to těžce o tom, jak mi to vyjde. A zatím mi to teda moc nevychází. Brý. No a teď já nevím, jak teda zpátky. Ty seš kr... No, zkusil jsem to. No tak, tak znova to je jedno, nebudeme na to čekat zbytečně. No, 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 no! Easy jako tutoriál. Trošku osral tu hru. Já už vím, jak to tam musím skočit, ale je to teda pěkně na prd. Jsem skočil moc brzo. Dobře já. Dobře já. Tak tenhle ten level je taky dost o skillu takovým, prostě to je úplně jednoduchý přijít na to jak. Ale horší je to provést. Teď spadnout a takhle, jo. Easy. Tak pojď. Pojď kostičko. Dobře. Proč se tam... Ježiš, to je takový kripl ten nosič kafe, ty vole, fakt. On se tam vždycky zachytne a neskočí ještě jednou, aby udělal oblouček přes tu kostku. Ne, on tam prostě zachytí a... Ne, dál nejdu. No, takhle bych to měl vždycky sjet. Tak. Ale to přeskočím, nebudu na to čekat. Mě to mělo hodit do bezpečí, tak teď teda tuhle tu část. Hra je taky pitomá, dost pitomá, tady je to hodně o tom, že to můžete zkazit jakkoliv. Ah! Já tuhle tu část popravdě nemám rád, jak je vidět, tak jako... Já cenu, když mám se, tady mi to krásně vychází, když se restartuju. Dobře, a? No to není prdel, ten poslední skok není o nic lehčí, že jo? Nebo jako je trošku jednoduchý, ale... Není to nic jakoby, nic fakt easy, jakože bych... No, to dám skoro vždycky. No to zastavení je dost nepříjemný. Tak, já bych se tam potřeboval nechat vynést, jo, jo. Ne, já to nenávidím! Do prdele! Ah.
Tak ale do píče, chyť se, kurva! Ach jo, no, hurá. Já jsem kripl, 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 kripl. No. Ňom, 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 ňom. Neuvěřitelné toto, neuvěřitelné, jak to, že mi to někdy vyjde a prostě někdy ne. Já fakt nevím, už. No, tam musím prostě trošku přemýšlet nad těma skokama. Tohle asi nestihnu, ale jo, zase, to je prostě jediný dobrý pokus, trošku vám to vyjde a easy. Easy. Light, ty vole, já to zkazím na tomhle, no to ne. Tak dost, soustředit se, protože... Protože jinak to bude pěkně nechutně. Může, mohlo by na mě přestat skákat to sasraný hovno, díky. Krása, takhle to má přesně vít. Šup. Ty vole, to není možný prostě, jak když já, tam je to úplně jednoduché, já vám to ukážu, jen co se tam teď dostanu. Tak vám úplně ukážu, jak se to tam má dělat, se skakovat, protože to je tak naprosto easy, a už jsem to dvakrát posral prostě. Podívejte, takhle vyskočíte. Takhle skočíte, spustíte se. A chytnete se. Ano, takhle jednoduchý to je, do prdele, a já to vždycky poseru. Do prdele. Idiot. To jsem čekal, ale měl jsem se pustit a mohl jsem přistát na tom razivém ještě. Jak tam padají ty rampouchy a přežil bych to. Tak můžu říct, že tohle to bude asi fakt jedno z nejtěžších tady. Že to vám tady musí prostě být a já nevím, že jsem nepřišel pořádně na to jak. Ty jsi úplný kripl, ty vole! Ježiši Maria, to snad není možný, viděli jste to? To je neuvěřitelný tohleto, neuvěřitelný, fakt. A to prostě ne, mě to tam prostě nevíde. Zase jsem se mohl pustit a spadnout na led. Zase. Já si to neuvědomím někdy, že se můžu pustit, když už mi to takhle nevychází. Proč? Já vůbec nevím, proč třeba při tom odskakování do strany, mačkám šipku do strany, prostě to není vůbec potřebný, já můžu klidně jenom mezerníkem skákat. Krásně to vychází, no, easy, easy. Tak. A teď tak a... Já to tam prostě nezatáčím. Jsem strašnej, vůbec mi to nejde. OK, mezerník se oplatil. A teď to tam... No, hurá! Ah, bože. No, krásně, náskok. A teď to nestihnu. Jo, já jsem to stihl. Ne! Ty seš... Ty vole, to není možný. Ne, to se nestalo. Já to nemůžu přece kazit na těch nejjednodušších místech, ty vole, tam... Ten seskok je fakt úplně primitivní. Wow, tak tohle bylo fajný, ale... Za to se musím zase pochválit jednou. Tak, tady je to fakt jednoduchý, tam hned mačkejte šipku doprava, jak z toho spadnete. A vyjde vám to úplně přesně. Oh. Tak ještě jednou, protože mi to nevyšlo. Krásný náskok. Ne! Už zas! Ježiš, dítě, tam ten stupínek dolů, ty vole, na to, aby ses tam vlézl, ty kreténe, ne, abys tam skákal takhle ze zhora.
Wow, teď jsem měl za sprdele kliku. Fakt idiot, už jsem to mohl mít třikrát hotový prostě. Wow, pěkný výskok. Doufám, že se mi něco takového povede i tady, jo. Tady je stupínek, šup. Easy jako tutoriál. Tak. A teď tohle. Přejte mi štěstí, ať to... Ježiš! Zase ten středový skok, no to mě poser, to není možný prostě. Jak to takhle kazil. Já už se nesoustředím přílišně, zřejmě. Že to kazím na těch největších, úplně nejjednodušších věcech. Žu. Easy, easy spaní, tak sejď dolů. Tenhle level je dost jednoduchý, když to tak vemete v potaz. Tady není vlastně nic těžkýho, ty skoky od těch stěn fungují úplně perfektně. To je prostě jenom moje blbost. Vylez... Ty vole, no, to bylo těsný. Tak. Je to tam! Snad už to teďko... No! Neskazím. Jo. Hotovo! Yes! Coffee time, zase! Ty vole, lepším se! Normálně vetafa. Dali jsme to. Dali jsme opět dva levely. Mission complete, ještě má, už nemáme moc času, takže dojdeme za skeletem a... Srát na to, to prdele. Ale takovýhle levely mě přesně baví, tohle byly fakt dobrý, že byly takový těžší, ale byly takový dobrý, že si tomu smůl skákal. Skelete, wow. Poslouchej, odkdy máme mezi sebou třetí hlas? Konečně ti to došlo. Tak jak ho zachráníme? Vytáhneme ho. To zní jako plán. Co jsi to byl mluvit, skele? Ne, skočil jsem si na jedno. Omlouvám se, že jsem na tebe chtěl hodit granát. V pohodě, popravdě mě spíš vystrašil ten napalm. Jo, počkej, to je 11. level tady, pak se kouknem. Mám ještě pár minut. Myslím, že vím, ke komu v té díře skelet mluvil. Ano, byl jsem to já, slyšíte mě? Slyšíme tě velmi dobře, Smuso. Věděl jsem, že jste to vy, nechtěl jsem se odhalovat. Nevěděl jsem, jestli nejste po té havárii cáklí. Nemůžu přece nikomu věřit. Skeleta zabiju, ale nejdřív zásadní otázka. Dostanete se ke mně? Těžko. To jo, takže mě tu necháte? Budeš se divit, ale to nezáleží na mě. Dobře, budu tady čekat. Stejně mi nic jiného nezbývá. Ani, vůbec nevím, co se tady zatím děje. Ale rozběh a jo. Tak ten level se mi zatím vůbec nelíbí. Ale už asi vím úplně přesně, co máme dělat zatím. Zatím se mi to celkem dařilo i jo. Dement. Máme nějaký dvě minutky, takže já se o to pokusím, ale když se mi to nepovede, tak hold příště, ale... Myslím, že za zkoušku nic nedám, já jsem takovej kripl. Pro boha, ne, vidíte to, na poprvé se mi to povedlo tak krásně. A teď už se mi to nikdy nepovede. Dobrý. Ne. Dobře, budu mlčet. Třeba ti to hned půjde líp. Výborně. Ne! Myslela, že nepřestane. Takhle to kazí. Chci tě na něco zeptat? Máš ráda dorty? Každý má rád dorty. A co poníky? Poníky máš ráda? Ježiš. Já jsem dost přemýšlel a poníka bych teď viděl moc rád. Ježiš. Poníky jsou cool. Já to... Já to nechci řešit. Ale to je na dlouhé vyprávění. Neřeší nevěru, všichni se navzájem milují. Potřebuju obejmout. Měním své závěry z měření. Buď něco silného požil, nebo, a to je pravděpodobnější, je to Magor. Ne každý průchod černou dírou přežije ve stavu. Do prdele, tak jo, takže poslední pokus. Teďkon. Už to nebudu dát rejádě, že poslední pokus.
pak na to kašlu. Dobrý, dobrý, dobrý. Jenom to zrychluje, ale jak se mám dostat tam? To mi nějak neleze do hlavy. Jo, ne, proč jsem neposkočil? Já tomu, mě to prostě nedá, protože tenhle ten level zatím vypadá dost jednoduše. Mě to prostě nedá to neskusit. Takže si uděláme trošku delší díl, omlouvám se. Počkej, vám to nebude vadit. Neuvěřitelné toto. A proč je tam ta druhá otáčka? Se budeme muset asi ještě vrátit. Dobrý, dobrý, dobrý. Ne, já, to mi to tam zrychluje, že jo. Na co je teda tenhle? Tak se koukneme tady. Protože do prdele hledají asi cestu k tobě, ne? Na tebe nesvítí podělaných 20 laserů, který ti chtějí vysát všechen život z těla. Tak už zkapni. Skelete, klíde. Byl to jen jeden laser. Ale vydal za 20. Ale já se nudím. Jak se teda ke mně chcete dostat? Už jsme blízko k řešení. Vydrž. Jak to mám tady udělat? OK, máme tady druhou cestu, vůbec nevím k čemu. Tady dolů, mi to vyjde úplně přesně. Teď jako co? Tak to nevím, tak to teďka zatím řešit nebudu. Teď je důležitý tohle! Tak teď už vážně poslední pokus a pak už to končím, protože už ne. Tak. Díky za to, že jste se dívali. Můžeme ho tady nechat. Já to slyšel. Nechávajte mě tady. Já vím, že můžu za ten pád do černé díry. Ale nemusíte mě hnedka odsuzovat k smrti. Jen jsem zmáčkl tlačítko. Popravdě, to tlačítko si nezmáčkl by. Cože? To velké červené tlačítko s nápisem Override zmáčkl zde náš hrdina. Ten nosič kafe? A ten smysl hrozně dobře mluví. Soudobu si myslím, že jsem nás zachránil já. Teď veškerá naděje po oslavem. Jo, to je jedno. Takže díky za to, že jste se koukali. Díky za vaši veškerou podporu, za lajky, odběry, komentáře, sdílení. Ještě, že tě tam nahoře máme. Ani na mě nebyl. Jsem naštvaný, že jsem celou dobu zkoumal díru, ve který jsi byl ty. Jo. Pod videem uvidíte můj Facebook, ale neskákejte mi do řeči, do prdele! Tak když tak lajkněte, ať vidíte novinky a my se uvidíme příště. Mějte se. Čau.